proč je prostě ta žízla? Přebírám to tady, hoši! Těšilo mě, přebírám to tady! Oh, ne, dejte ne, mi bedny! Oh, yeah. Kde jste skončili, kluci? Ta síťovka! Proč na to máš tu síťovku? Proč na to máš tu síťovku? Tak víš co, on je znalý od babici, každý kuchař. Mám jí prostě síťovku. Dobré, tak teď máš úplně. Oficiálně to tady já a můj gang přebíráme, kluci. Můžete jít. Kámo, to je Jared Leto, to je on nás násilní po týhle show. No, on nás pobodá. Beto, P jako pobodán. Pane Jarede. Jste brat roku. Spadnosti. Ano, a musím mít VIP. Pojďme otevírat bedny. Ty mi naliješ klást. Ty. Koupím klíče. Koupíš klíče. Už jsou koupený, pane John Clare.